Vítáme se všichni na přednášku. A pánové, děkuju, tak já vás poprosím, nebudu tady, půjdu nahoru do přednosáku. Tak si budem říkat, dáme se tak dvakrát, třikrát, jednou se to zkusíme, ať my se naučíme, co nám to nabízí. Michal, vás poprosím, prostě to hrajte tak, jak budete dělat. To znamená, do nich? Můžete to klidně do nich. Podle toho, jak se budete cítit dobře, pak na závěr teoreticky já se vám poprosil, abyste naznačil nějaký uklonění a já si ho pak použiju z toho, ale já nevím, tam je nějaký lehoučký příklad. Tak jo, a my asi víme všichni všechno, tak já jdu nahoru. Super, Braňo jde nahoru a my jsme nachystaný a za chvíli začneme. Díky.